Při rezonanci dochází k velkému zesílení kmitů. Malou, periodicky působící silou vybudíme v oscilátoru kmitání o značné amplitudě. Budeme zkoumat spřažená kyvadla na tyči. Tím se mezi kyvadly vytvoří vazba, která umožňuje přenos energie mezi zdrojem nuceného kmitání, první kulička oscilátor, a druhým kyvadlem rezonátorem, který se působením zdroje nuceně rozkmitá. Rezonátory mají různou délku, které se rozkmitá s největší amplitudou. Rezonance nastane mezi kyvadly se stejnou délkou. Kratší i delší kyvadlo než oscilátor se rozkmitají s menší výchylkou. Rozkmitáme-li závaží s jinou délkou, které není v rezonanci s jiným kyvadlem, amplituda kmitání rezonátoru je minimální.